Takže Mati, nakonec je to z tohohle zápasu bod, není to málo? Je i není. Řekl bych, že druhý poločas Teplice měli lehkou převahu, měli tam pár náznaků, ale zase na druhou stránku řekl bych, že my jsme měli dvě nebo tři vyložené šance, z toho v 88. kdyby jsme dali góla, tak si myslím, že je to pro nás vyhraný zápas. Jak byste zhodnotil zápas, teda ještě jednou stručně? Tak je to můj první ligový, takže těžko se mi to hodnotí, jsem nováček. Bylo teplo, to za prvý, takže husté dejchalo, ale řekl bych, že to bylo dobrý tempo nahoru dolů, s pár šancema i kombinace. Já na první utkání jsem spokojený. No, když jsme u toho, že to bylo vaše první utkání, tak proč to tak dlouho trvalo, že nejste se nakonec rozhodl? Co vás nakonec přesvědčilo, že jste sem přišel? Tak trvalo to přemlouvání nebo to moje rozhodování trvalo 4 týdny. Předtím, proč jsem tady nebyl dřív, asi mě nikdo nechtěl. To není pravda, přece. Tak nějaký náznaky byly už dřív, ale byly to jenom náznaky, nebylo nic konkrétního. Až trenér Prokopec byl konkrétní, takže proto jsem tady až teď. No a první liga, myslíte si, že to bude dobrý? Těžko hodnotit podle prvního zápasu, ale myslím si, že jo, poněvadž Teplice určitě budou chtít hrát do třetího, čtvrtého místa, takže řekl bych, že jsme tady měli silnější mančas z první ligy. Hráli jsme s ním důstojnou roli, takže já myslím, že to půjde. Znovu vás poprosím o zhodnocení zápasu. Tak my jsme věděli, že to nebude jednoduchý zápas, dobře jsme se na soupeře připravili. Bohužel první poločas jsem nedal gól, druhý poločas měl šanci Dvořka, ten zápas jsme mohli zvládnout, ale dopadlo, jak to dopadlo, a nakonec musíme být radí za bod. Stejně jako když jste přišel z druhé ligy, je ten rozdíl veliký? Tak já si myslím, že já i Matěj jsme v té druhé lize ty hráče trošičku převyšovali, tak já si myslím, že ten rozdíl zase takový nebyl. Bohužel jsem ten gol dneska nedal, takže jsem to nepotvrdil, uvidíme další zápas. No. Těch šancí tam bylo i víc než jedna? Byla tam, měl jsem tam vlastně jednu hlavičku, jednu zblokovanou střelu a pak tu šanci, kdy jsem běžel přes celé hřiště a chtěl jsem to dát podol golmana, bohužel mi to trošičku ujelo, dal jsem to slabě, škoda. No. Proti Teplicím, to znamená velice ambicioznímu týmu, není nakonec jeden bod, trošku málo? Tak možná, že bychom to před zápasem brali, i když jsme chtěli vítězství, ale podle průběhu zápasu si myslím, že to pro nás ztráta. Myslíte si, že se Hradec dokáže v pohodě držet někde v klidu v tabulce? Tak pokud budeme dávat šance, tak se tam určitě v pohodě udržíme. Pokud ty šance dávat nebudeme, tak to bude těžké a budeme bojovat do posledního kola, což určitě nechcem. Dobře, jak to padá? Díky moc. Tak zápas, začali jsme ho dobře, první poločas se odehrál, dá se říct, v podstatě naší režii. Teplice jsme k ničemu nepustili, no ve druhém poločase už trošku ty Teplice převzali iniciativu, ale nakonec ještě v té 90. minutě jsme mohli rozhodnout o tom zisku 3 bodů pro nás. Pavel Dvořák, bohužel se nestalo, no ale bod bereme. Tak já myslím, že jsme se sehráli, že jsme dneska všichni na hřišti podali výborný výkon. Hráli jsme jako tým a jenom je škoda, že to vyneslo jenom ten bod.